Scusa, ti dico. Dámy a pánové, dovolte mi vás přivítat u předposledního a to sebe finálového kola. Po, řekl bych, velmi kvalitních čtvrtfinálových zápasech doufejme, že se hráčům bude dařit stejným způsobem i v semifinále. Do semifinále se tady probojovali na stole číslo 1 pan Patrik Lipon. Oproti němu nastoupí pan Raul Kujka. Stole číslo 3, francouzské derby, pan Olivier Carreau. A proti němu nastoupí pan David Jacquet. Přivrážu dobrý strk a rozhodčí můžeme začít zápasy. Thank you.
Řepky, dva. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
127.